Odtahové auto Tom. Co se děje, Franku? Máš problém? Tak zavoláme odtahové auto Tom. Ten už bude vědět, jak ti pomoci. Tome, tvůj kamarád Frank má potíže. Musíš mu jít na pomoc. Tady Frank není. Možná bude tamhle. Podívej, Tome, našli jsme Franka. Musíme mu teď pomoci, jinak nebude mít kdo chránit město před požárem. Ahoj, Franku. Přijeli jsme tě zachránit. Tom ti pomůže. Perfektní. A teď jedeme zpátky do garáže. OK, Tome. Jsi připraven spravit požární auto? Tak pojďme na to. Nejdříve pojďme vyměnit přední nárazník. Je celý polámaný. Teda. To vypadá skvěle, Franku. A co dál, Tome? Jasňačka, Tome. Teď pojďme vyměnit kola. Potřebujeme jich 6, takže kterou hromádku kol použijeme? Jasně, tady je 6 kol. Paráda, Tome. Ale, tady v nádrži na vodu je díra. Tu potřebujeme taky opravit. Je, Tome, co to je? Aha, chystáš se opravit díru s touhle svářečkou? Skvělé, Tome. Dobře, Tome. A co pro nás máš dalšího? Je, to je krásný nový žebřík. Aha, asi budeš potřebovat nové světlo, Franku. Myslíš, že bys to mohl zařídit, Tome? Paráda, Tome. Uvidíme se příště, Franku. A skvělá práce, Tome. Uvidíme se brzy.